úplně v klidu. Ty řeknu stop, pořád po cestě. Jdem si dát arenku. Lol. Tady bude jedna odbočka doprava. Tady tím tunelem. Dobrý, stop, dozadu. Tenhle ten tunel. Lol. V pohodě. Tohle se přebíjí mega rychle. Tak jo, jsem zvědavý. Praškulky. Lol. Tohle bude zábava, hele. Jo. Tak. Dokup si všechny náboje, budou potřeba. Já nemám prachy, vole. Oni tady prodávají zbraně? Nož, jo. Mám taky jenom pak... Ale co všechny, jako no. Tak. Jsou pěkný sračky. Tady jsou taky pěkný sračky. Tady jsou taky pěkný sračky. Okay. Kolo jedna. Bez srande. No, arena coming. Tady spoustu jich tady bude lítat teď. Ty elektrický šoky jim dávají, dost, jo. OK, první kolo hotový teda. To bylo docela cool. No, akorát, že tady jako sniperku asi moc nevyužiju. No tady určitě ne, no. Jestli chceš tu moji brokovnici, tu plamenou? Asi jo, hele. Ok. Ty ji nepoužíváš, jo? Máš něco jiného? Teď mám SMGčko. Elektrizující. Zase dokoupím náboje. Tak. Prašulky. Já to zapínat nebudu, když tam seš. Zatím dokoupím náboje. To zapíne. No, po každém kole si doplním náboje, že tohle to vystřelím během chvilky, ty. Náboje jsou zadarmo skoro, ty. Tak. Polo number two. Jo, ono už je to zaplý. OK. No, čekáš, tam budu stejně, já. V pohodě. Holy shit. Nevím, po kom mám jít dřív, tyjo.
No a teď nevím, jestli tě zachráním zrovna tady s těma, ty. Jo, ještě víc jich musí být, ty. Jo, ty jsi to zvládnul, dobrý. What the fuck? Pohodě. Uf. To docela dalo zabrat. Tak třetí kolo ještě. To je mě zná půl. Tak jo, doplním. A, bodíček mám. Tu Scorpio střílnu si trošku vyboostím. Garantsky potřebuju. Tak, pohoda. OK. Takže, let's do this. Tohle by mělo být poslední kolo. Hned jak se, jak, hned jak to půjde, jak jsem hodím střílnu, OK. Kolik jich ještě bude, Ježíš Maria. LOL. Ne. Nejdřív se zbavíme těle těch. Tak to je fail. Dobrý. Dobrý, tak teď už tady máme jenom tady to velkýho. Ať otevře tlamu, omage. Já už nemám moc náboju.
Jenom 17. Se byli vždycky vyplácet, až když otevře tlamu, tyjo. Dobrý, teď byly dobrý dva kritikaly, tyjo. Mu to šlo hodně dobře dolů. Nice. OK, pohodě, já jsem totálně na suchu. Tak tohle máme splněný. Nebude tady. Tady. Fuck. Tak. Pohoda. 30 tisíc mám. Fajn. To. OK. Tak, teď ten klíč půjdeme odevzdat tamhle. Hned naproti. Ty končíš kolik? 8, ne? Nebo kolik? Na co končím v 8? Nebo dneska paříme, dokud jdem spát? Co? Jako můžeme asi, no. A brž, pohoda. Dneska uděláme mega. Ok, takže autíčko here. Rovně a pak ty větší doleva, no. O tady můžeme vlastně pak sjet doprava, je to fuk. Okay. Tady doprava. Jop, pořád rovně. A pořád rovně, tady doprava. A nebo tady je tady, to je fuk. Absolutely fuky. Everything you've faced up until now has been simple. Okay. Not to face a real challenge in Sledge. Do not underestimate him. Tak. Asi uděláme nejdřív ty úkly v Arid Hills. Ještě půjdem do Arid Hills. Dozadu, anebo... Jo, pojedem dozadu, no. Do Arid Hills. To je u toho týpka zase. Ten portál. Tady mám nějaký vykřičníček u něj, ty jo. Se ho zkusím zeptat, co potřebuje. Jak trefit větrák? Ale tam je tady ten quest na tyhle tý mapě. A! Půjdem po cestě, v pohodě. Jo.
tam uvidíme větrák pak napravo od cesty. WTF, to pes zanáší. Nice, máme splněno. Takže zase zpátky k němu. Když tam bylo 6? Oh, to je frajer. To je řidič. Vykřičník půjdeme ještě, než půjdeme sem do toho portálu, tak půjdeme ještě za klaptrápem. Má nějaký úkoly, jestli třeba nemá tady ty úkoly. Legenda o Mou a Marley, jaj, to jsou taky ty skagulové dva velký, jeden, myslím ohnivý, jeden elektrický. Kolik máš teď peněz? 30 tisíc. Jo, tak já už vím proč to. To dostává peníze ten, kdo odevzdává quest. Holy fuck, tak budeš odevzdávat teď chvilku. Tam teď jedem? Tam rovně. Tam máme vykřičník u Claptrapa právě. Miau. Já tam jenom skočím teda. Tady můžeš klidně zůstat. Jenom dostanem questy. Nic odevzdávat nebudu. Tak. Máme to. Za ten úkol je kde? Hele, Arid Badlands, kde pak to máme? U mostu, v pohodě. Lul. Tak jo, pořád rovně. To uvidíme na minimapě. Půjdeme po nějakém mostě. Tady to je. Tady si vystoupím, že tam neprojedem. Stejně myslím. OK, tak žijeme to. Critical hit.
fakt? Ty povnitřský granátometem? Ne. No tohle ten borec je tady nahoře. Wow. VTF. What the hell? Jo, nechám. Nice, paráda. A tady nějaká sniperka. Hele, tohle tu si určitě vem, tam má abilitku krát dva plamen. Co? OK, pohodě. Jo, paráda, vzal jsi to. Tak, potřebujeme ještě optiku a bojovou pušku. Já tady koukám dole, jedna část. OK. Je to... Ta poslední část bude bez tak nahoře. Já jsem tam sebral nějakou. Tudy jsme nešli ještě, přesně. A tady ta část zrovna není, víš co? Počkej, počkej. LOL. OK. OK, tenhle ten revolver je fajn. Tenhle ten s tím plamenem krát dva. Tak se ho vem, já se vezmu bleskovej, mám plamenovej ten. OK. Oh yeah. No a zbytek se prodá, no. A pak máme tenhle ten poslední dílek, tyjo. LOL. Byl vzadu. OK. Fuck. Takže tudy. Pohoda. Se podívám, co tady to. It. Nepřijít lidí zabitých 136 z 200. Kolik je tady těch? Cože? Tady toho je mega. 12 pandory. Zabití SMG. Rozleptané ksichty. Mám skoro hotový lol. Za klaptrápem to můžeš jít odevzdat. Lol. Inin. Lol. To je frajer. Ne, jo. Vyzkouším revolver. Tak prej nic. Nice. OK, tak tady máme splněno. Takže teď půjdem do těch, do toho Red Hills. Hele, bodíček. Jdem regeneraci. Už je počet střel, které je tvá škorpion střílí vystřílí v každé... A pojď se podrobit testu. Oh, ho, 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 ho. Hej, to úplně umíraj, ti říkám, ty vole.
Taky někoho najít, vole. No, ty prachy, co sebereš, jdou i mně, co jsou ze země. Takže kolik máš teď peněz? Já mám 30 něco. 36,5. Je úleťák. Takže... To se nemůže být automa do piči, vole. To je vpravo a tohle to je rovně. To je jedno kam půjdem, to vyjde na stejno ta cesta. No jako, je to dost zabijácký, čeče. Jako revolver in the house? Jak hoří úplně. To je úlet. Samo úlet je ta sniperka. Střílí úplně rychle, kámo. Jo. Nice. Ten borec. Ten, ty umírají hodně rychle, jako neříkám nic. That is awesome. What the fuck, Hozel? What the fuck? Jsem ale trefil. Kdo jste kritikal, kámo? Víš za kolik? No vůbec nevím. Za 1700. Holy shit. Tak to jo, to už je nějaký damage, no.